síla tvá. Asi to nebylo nutné. Naše touhy přemáhá. Amen, aleluja. Zůry přichází. Amen, aleluja. Jak se tě dotýká, ty jsi nádherný, pane, ty jsi nádherný. Duchu svatý, sestup na nás. Duchu svatý, sestup na nás právě teď. Duchu svatý, sestup mezi nás. Duchu svatý, jednej, ty jsi tady, Duchu svatý. Naše touhy přemáhá. Duchu svatý, jednej, dotýkej se. Duchu svatý, sestup na nás. Duchu svatý, sestup mezi nás. Neboť síla tvá. Amen. Naše touhy přemáhá. Haleluja. Zůry přichází. Síla našeho pána. Haleluja. Ty cítíš jeho velkou moc. Amen. My cítíme jeho moc. Jak se nás dotýká. On se tě dotýká. Haleluja. Zůry přichází. Síla našeho pána. Pane, já se modlím, aby si pozbudil lidi právě teď v jméně Ježíš. Ať odejde duch deprese, duchu smutku, zklamání ve jménu Ježíše Krista. Ať každá překážka je zničena právě teď ve jménu Ježíše Krista z Nazareta. Oň ducha svatého, oň ducha svatého, krev Ježíše. Zůry přichází. Amen, haleluja. Síla našeho pána. Haleluja. Ty cítíš jeho velkou moc. Amen. Cítíme tě, pane, a děkujeme ti za tvůj přítomnost. Já uvolňuji boží moc na toto vysílání ve jménu Ježíše Krista. Já uvolňuji uzdravující moc ve jménu Ježíše Krista. Já uvolňuji pomazání k uzdravování svobodě ve jménu Ježíše Krista. Duchu svatý, dotkni se právě teď. Oheň ducha svatého. Dotkni se ve jménu Ježíše Krista. Holy Spirit touch. Dotkni se právě teď ve jménu Ježíše Krista. Amen. Haleluja. Haleluja. Bůh se nás dotýká. Haleluja. Ruším všechny pomluvy a kritiky ve jménu Ježíš Kristus. Amen. Haleluja. Haleluja. Já cítím, že přichází. Haleluja, pane můj. Amen. Já cítím, jak přichází. Já cítím, jak přichází. Pane, já bych se chtěla teďka modlit za ty Romy, kteří se mnou chodili kdysi do církve. Haleluja, Ženěvi, pastorovi Ženěvi, pane. Modlím se za vás ve jménu Ježíše Krista, ať jste kdekoliv. Aby Bůh se vás dotkl právě teď ve jménu Ježíše Krista. Děkuji ti, pane, že se jich dotýkáš právě teď ve jménu Ježíše Krista. A každému, který tam chodil, pane, děkuji ti za mé bratry a sestry, pane. Vnímám v duchu, že se mám za vás modlit a já se modlím ve jménu Ježíš, aby Bůh se vás dotkl. Haleluja. Aby přišla obnova do vašich rodin ve jménu Ježíše Krista. Aby přišlo kompletní uzdravení do vaší rodiny ve jménu Ježíše Krista. Já zastavuji všechny plány temnoty proti vám ve jménu Ježíše Krista. Já vám žehnám
žehnám, co jste udělali pro Boha. Ve jménu Ježíše Krista. Já vám žehnám ve jménu Ježíš. Ať otevřou se nad vámi nebeské průduchy. Právě teď ve jménu Ježíše Krista. Všechno, co jste zasali Bohu, co jste dali, haleluja, ať je vám vráceno tisícinásobně. Ve jménu Ježíše Krista. Že jste hostili Ježíši. Že jste hostili pravýho Boha. Já se za to modlím ve jménu Ježíše Krista. Aby každý, který tak dělal s dobrým úmyslem, nejenom ty lidi z církve žení, ale z každé církve, ve jménu Ježíše Krista, křesťani a křesťanky, kteří dělali z dobrého úmyslu, pomohli bezdomovci nebo komukoliv, s dobrým úmyslem, pane, požehnej ty lidi, děkuji ti za ně, ve jménu Ježíše Krista. Oheň Ducha Svatého, oheň Ducha Svatého, oheň Ducha Svatého, krev Ježíše Krista. Haleluja, ruším všechny plány temnoty proti vám. Zavazuji zlý jazyky ve jménu Ježíše Krista. Zavírám ústa všem démonům ve jménu Ježíše Krista. Haleluja, oheň Boží, ať přijde, oheň Boží, ať spálí každou nečistotu. Ať Bůh vás posílí právě teď každou na duchu, na duši, na tělo. Čerstvý olej, čerstvé pomazání, voda živá. Ať teče od nebeského trůnu. Právě teď ve jménu Ježíše Krista. Ruším každé negativní slovo, které bylo vyznané nad vámi. Ve jménu Ježíše Krista. Rozvazuju vás těch slov. Ve jménu Ježíše Krista. Haleluja. Ti lidé jsou usvědčení právě teď. Ve jménu Ježíše Krista. My nebojujeme proti lidem, ale proti nadzemským duchům zla. A proto říkáme, přijde světlo. Světlo do mysli lidí, kteří šli proti vám. Ve jménu Ježíše Krista. Haleluja, proti Bohu živému, ať přijde světlo. Haleluja, přišlo světlo, když se Saul setkal s Ježíšem Kristem, ať přijde světlo do lidských myslí ve jménu Ježíše Krista. Žehnám každému ve jménu Ježíše Krista. Oheň Ducha Svatého. Amen, haleluja. Jak přichází, já cítím, jak přichází. Haleluja. Já cítím, jak přichází. Pane, ať se setkají s tvou mocí. Děkuji ti za to, Bože. S tvým duchem, pane. Haleluja. Haleluja. Děkuji ti za to, pane. Moc Ducha Svatého. Moc Ducha Svatého. Děkuji ti za to, pane. Moc Ducha Svatého, moc Ducha Svatého. Haleluja. Děkuji ti, Duchu Svatý. Amen. Haleluja. Já to vidím. Já vidím, jak přichází. Já vidím, jak přichází, pozvedni své ruce a chvál svýho Boha. Já cítím, jak přichází. Přijďte k Ježíši, přijďte a napijte se vody živé, která je čistá, teče od nebeského trůnu. Haleluja. Haleluja, ať vás zavlaží právě teď. Haleluja, pane. Já mám tmy skrýt, ty sám mě naplní. Děkuji ti za Petra Kováče, pane. Haleluja, žehnám mu ve jménu Ježíš. Žehnám jeho manželce i té službě, pane. Haleluja, děkuji ti, že jsem je mohla potkat, pane. Haleluja, žehnám jim ve jménu Ježíš. Použij si je pro slávu svého jména, pane, ještě víc, pane můj. Tobě skrýš, ty sám je naplníš. Děkuji ti, pane, že Petrova vize, že budu kázat a bude chválit, se naplňuje, pane. Mám a kdykoliv mě svírá strach, tebe věřím dál.
tebe věřím dát. Slabý může říct, jsem nic znal, svou tebe mám, haleluja. Požehnej Ivanku, pane, haleluja, žehnám Ivance. Děkuji ti, pane, že si i jí použiješ pro slávu svého jména, pane. Haleluja, dotkni se jí tam, kde je, pane. Haleluja, děkuji ti za ní, pane, že jsi mi mohla poznat. Děkuji ti za Ivanku, pane, že tě chválí a uctívá. Prosím tě, použij si pro slávu svého jména tam, kde je, pane. Děkuji ti za ní, Bože. Mocné jméno Ježíš Kristu, dotkni se jí, pane, posilní ve víře. Na duchu, na duši, na těle, dotkni se Ivanky právě teď. Ve jménu Ježíše Krista. Haleluja. Nový může říct, jen znát, tebe znát, haleluja. Děkuji ti, pane, za mé sestry, který se modlí za mě a za každého, pane. I za pastory, pane, který mám kolem sebe, pane. Haleluja, který se mnou stojí v tom boji, pane. Modlím se za ně teďka ve jménu Ježíše Krista, za všechny bratry a v srdci, který neznám, a modlí se za mě a za dílo Boží, který ty konáš, a za církev, oheň probuzení, pane. Ať se tak stane podle tvého slova. Ty jsi řekl, že je to oheň probuzení a že si použiješ, pane, pro probuzení, ať se tak stane ve jménu Ježíš. Já zastavuji všechny plány toho zlo v autoritě jména Ježíš. Já říkám, satane, už si prohrál, si pod mýma nohama. Svazuju ducha strachu a zastrašování, vyhrožování. Ty nic jiného neumíš, odejdi na pusté místo. Pomluví kritiky, zastavuj ve jménu Ježíše Krista. Dávám pod krev Ježíše, ženám svým bratrům a sestrám, který mě podporují, pane, i tvoje dílo, pane, poženej je za to, pane, ochraň ho ode všeho zlého, Bože. Naplň každou jejich potřebu, děkuji ti za to, pane. Děkuji ti za tu sestru, která se mnou modlila, pane, i za živé vysílání. Požehnej, pane, ženám ti ve jménu Ježíš, protože jsme v jednotě tvého ducha za každého, který se modlil za živé vysílání, pane. Děkuji ti za něj, pane, ve jménu Ježíše Krista. Oheň ducha svatého, oheň ducha svatého, oheň ducha svatého. Haleluja, děkuji ti, pane, že to řídí všechno ty. Já se ti vydávám, pane. Ty jsi pánem, pane, haleluja. Děkuji ti, že ty, haleluja, to řídíš, duchu svatý. Děkuji ti, že mě vedeš, duchu svatý. Že ty to řídíš, Bože, haleluja, skrze mě. Děkuji ti za to, Bože. Použij si mě, jak ty chceš. Já jsem jenom tvoje nádoba. Já jsem pero, kterým tím píšeš. Haleluja, děkuji ti za to, pane. Já jsem jenom nástroj tvůj, pane. Použij si mě, jak ty chceš pro lidi dnes. Ty víš, kdo to sleduje a bude sledovat, pane. Posilni a pozbuď každého, pane. Protože ty jsi ten, který pozbuzuje, který buduješ, haleluja. Ať je láska Boží, pane, přetéká, haleluja, na ně, pane. Ať láska Boží se jich dotkne. Já uvolňuji proudy lásky na vás. Proudy ve jménu Ježíše Krista. Já uvolňuji proudy lásky ve jménu Ježíše Krista. Proudy lásky na vás. Ve jménu Ježíš Kristus. Ve jménu Ježíš Kristus. Amen. Haleluja. Haleluja. Uvolnění. Uvolnění. Haleluja. Láska Boží, ať tě zaplaví dneska. Ať láska Boží tě uzdraví. Ať láska Boží tě vysvobodí. Haleluja. Děkuji ti za to, pane. Haleluja. Sláva tobě, pane. Amen. Haleluja. Haleluja. Já ti chci říct jednu věc. Ďáblovi se to nelíbí, že vysílám. Věř mi. A to je jenom vidět, že jdu správně. Buďte požehnaní a chválme našeho pána. Bůh je větší, haleluja. Prosím vás, nesoutřiďte se tak na ďábla, na jeho útoky. Soutřiďte se na Boha, to je nejlepší. Zblížila
Na duše popomil Ježíši, Ježíši, amen. Má láska nás zblížila. Má duše popomil přízní, zvedni svoje ruce a chval Boha. Bože, ty jsi můj Bůh a síla má, jsi slovem věčný mým. Amen, aleluja. Aleluja. Slávo má, jsi vyživá, má duše osvícení. Amen, aleluja. Má láska nás zblížila. Zblížila. Amen, aleluja. Má duše po tobě touží, Ježíše. Má láska nás zblížila. Aleluja. Aleluja. Vše po tobě žízní. Víš co? Aleluja. Bůh je dobrý. Jsi slovem věčný mý. Amen. Sila má, sila živé, mé duše osvícení. Teď mi Bůh dal slovo, vzpomněla jsem si. Duch svatý mi ukazuje teď, jak seděli učedníci s Pánem Ježíšem kolem stolu. A Ježíš říká, někdo z vás mě zradí. A ten pravý ten zrádce řekl, jsem to snad já, pane. Aleluja. Je to ten, který smáčí ten chleba. Ježíš věděl, že ho Judáš zradí. On přesně věděl a stejně ho miloval. A to je ta láska Boží. A touto láskou se máme milovat. Já jsem se roky modlila za to, abych začala opravdu milovat Boží láskou svoje nepřátele. Haleluja. A to je další stupeň vlastně té lásky, že miluješ ty, který tě nenávidí, který tě zraňují, který tě ubližují. A teď mi to přišlo, teď mi to připomněl Duch svatý. Haleluja. Haleluja. Ježíš miluje každého člověka. Haleluja. To je úžasný. Takovou lásku máme milovat my, ale bez Ježíše nemůžeme milovat. Takhle to nejde. Má věčný Bůh, má láska nás objímá. Amen, aleluja. Jsi spása má. Ten pravý viník se vždycky přizná. Amen, on to na sebe řekne. Aleluja, děkuji ti, pane. Láska nás zblížila. Je to tvá láska, pane, ta nás zblížila. A my tě budeme chválit dál, dokud se nevrátíš. Tak, můj Bůh uzdravuje. Pokud dneska máš nějakou bolest, pokud máš nějaký symptom nemoci na těle, tak se zpívej se mnou, Bůh se tě dotkne. On se bude teďka dotýkat. Bůh uzdravuje. Můj Bůh uzdravuje, můj Bůh uzdravuje. Amen, haleluja, můj Bůh tě teď uzdravuje. Bůh uzdravuje, amen. Můj Bůh uzdravuje, můj Bůh vás uzdravuje. Amen, haleluja. V jeho ranách jsme byli uzdraveni. Amen, haleluja. A ze všech nádobí jsme byli vykoupeni. A ze všech nemocí jsme byli uzdraveni. Amen, ty jsi byl uzdraven. A ze všech prokletí jsme byli koupení a všichni, haleluja. Můj Bůh uzdravuje,
Můj Bůh uzdravuje. Můj Bůh uzdravuje. Amen, aleluja. Můj Bůh uzdravuje. Můj Bůh je teď uzdravuje. Můj Bůh uzdravuje. A všichni, aleluja. A v jeho ranách jsme byli uzdraveni. Amen, aleluja. A ze všech chudoby jsme byli vykoupeni. Skrze jeho moci jsme byli uzdraveni. A ze všech prokletí jsme byli vykoupeni. Amen, haleluja. Můj Bůh uzdravuje. Zpívej se mnou. Můj Bůh uzdravuje. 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 A v jeho ranách jsme byli uzdraveni. Haleluja, byli jsme uzdraveni. Já se budu dneska modlit. Můj Bůh uzdravuje. Haleluja. Můj Bůh uzdravuje. Můj Bůh uzdravuje. Amen. Bůh nás uzdravuje. Amen. Můj Bůh uzdravuje.